Když jsem přijel tuto neděli domů, podíval jsem se do telefonu na Facebook, tak jsem se dočetl zprávu, že dvě děti mých velmi dobrých přátel na železničním přejezdu měly nehodu a že jsou ve velmi vážném stavu v ostravské nemocnici. Přeběhl mi až mráz po zádech, seděl jsem a přemýšlel jsem nad tím vším. Říkal jsem si, takový hodní lidé a taková tragédie. Děti jsou ve vážném stavu a stále věříme v zázrak. Ale když jsem tak přemýšlel, tak jsem si vzpomněl na rozhovor, který jsem měl zcela nedávno s jednou pacientkou v nemocnici, kde pracuji. Ona mi říkala, celý život mě učili, že Bůh je dobrý a milostivý, že všechny lidi miluje. A během covidu mi zemřeli 4 lidé, kteří nic zlého neprovedli, věřili v Boha a já jsem je měla moc ráda. Jak to, že tihle lidé museli zemřít? Byli ještě relativně mladí a celá spousta grázlů je pořád na světě. Kdyby Bůh byl takový, jak mě ho učili znát, jak by mohl dopustit všechnu tu bolest a tolik lidského trápení a neštěstí? Kdyby mě Pán Bůh miloval, tak mi nevzal otce, nevzal by mi mou nejlepší přítelkyni. Víte, na něco takového se dost těžko odpovídá. A člověk docela chápe zmatek v duši těch lidí. Říká se tomu krize víry. A krize víry je jedna z největších krizí, která nás může v životě potkat. Kde byl Pán Bůh, když se nám to všechno dělo? Vždycky jsme mu poctivě sloužili a tam by se už dalo napsat jen několik teček. Ano, chápu. Vždycky cítím upřímnou lítost nad bolestí těchto lidí. Je to cosi přirozeného. Kdo z nás se nikdy nezachvěl nad hrobem mladého člověka a necítil v srdci tu palčivou otázku? Bože, proč? Jenže podobné úvahy vůbec nikam nevedou. A když, tak jedině do beznaděje. Kolik lidí už upadlo do této léči bolesti a dospělo až k odmítnutí Boha jako takového. A to je osudný omyl a tragické nepochopení Boží podstaty. Tím je v tom, že my lidé nedokážeme tuto základní životní rovnici správně sestavit. Kdo by neuměl popsat své problémy a trable, ale na druhé straně mnohdy děláme zásadní chybu. Tam, kde bychom měli nechat velkou neznámou, a tou velkou neznámou je svatý, všemohoucí a svrchovaný Bůh, tam většina lidí dosazuje pouze své představy o Bohu. Nevnímají Boha jako stvořitele nebe a země, ale jakousi podivnou bytost, kterou si vlastně sám člověk stvořil ve svých představách. A tento bůžek, který je dílem lidské fantazie, nemá nic společného s tím Pánem pánů a Králem králů, o kterém čteme v Biblii. Dovolte mi, abych připomenul jednu pasáž z Nového zákona. Je tam napsáno, na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha a všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co jest. A v něm byl život a život byl světlo lidí. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. To je text z Janova evangelia z 1. kapitoly a tam verše 1. až 5. Ano, Bůh existuje nezávisle na člověku. Je svrchovaným pánem celého vesmíru a nic na tom nezmění lidské názory. Není proto tak důležité, jak vidím Boha a co si o něm myslím já, ale jak se dívá on na mne. Je docela pošetilé snažit se pochopit Boha a vynášet o něm soudy. Moudřejší je naslouchat Božímu hlasu, který k nám promlouvá z jeho slova a učit se tomu všemu rozumět, nakolik tomu porozumět můžeme a
jestliže k tomu budeme přistupovat tímto způsobem s pokorou, pak dokážeme také přijmout jeho požehnání, které je skryté v tom pokoji, který on nám zaslibuje ve všech situacích našeho života, byť ty situace nejsou zvlášť příjemné. A tak přemýšlím, jak často jsem byl já pokušený pochybovat o Bohu, o jeho lásce, o jeho všemohoucí moci. A co mi pomáhalo a pomáhá zachovat si víru i v těžkostech, jak já osobně se dívám na Boha a jak Bůh vidí mne.